vítám u videa. Pojedeme tělák. Tělák. Lidi, napište do komentářů, jestli máte rád dítě osvě. Já teda ho nenávidím. Když musím jít, nemám ty boty, když jsem dneska cvičil. Budu dělat dneska večer unboxing na tu novou selfie, teď točím. A chvilku jeden, já se vám pozvu po tělocviku. Tak zatím čus!